projektu tajného vývoje atomové bomby? Vláda usoudila, že vzhledem k tomu, že má můj strýc titul z chemického inženýrství, jsou jeho služby potřeba jinde. Se zúčastnili nejlepší mozky Spojených států. Byl vybrán a stal se součástí jedné z buněk projektu Manhattan. Šlo o projekt, jehož cílem bylo vybudovat celou infrastrukturu pro výrobu bomb pomocí nové technologie a nové vědy, která nikdy předtím nebyla rozšířena do velkých měřítek. Strýček Jack a neb jak Američané dospěli k atomové bombě. V neděli ve 20 hodin na CS History.